Nikola Niko Kováč, hráč Counter-Strike, který se na scéně už pohybuje několik let a je přesto jak dlouho kariéru má, tak je to taková příležitost udělat jeden z nejdražších přestupů ve světě Counter-Strike vůbec. Z poslední tento přestup Nika do Falcons docela dost odsuzuje, ale já si myslím, že tohle se docela dává smysl, takže se pojďme podívat na to a všechno okolo, co se děje. Protože teď se před našimi oči píše pravděpodobně obrovský historický moment v CSku, který je důležitý znát, pokud teda jste jeho fanoušky. Za několik měsíců si pravděpodobně o něčem takovém popovídáme v nějakým z těch velkolepých příběhů hráčů Counter-Strike světa. Jedna z dalších pravděpodobně velkých věcí ve světě Counter-Strike je tato super stránka Boosterland, která je naprosto revolucionální od ostatních. CS2 Case Opening stránka, která nejenže má lepší dropy než samotná CS2, ale taktéž má velikánskou hromadu funkcí, které nejsou tak obvyklé jako všude jinde. Takže si myslím, že je fakt opravdu skvělá, jako takhle na první pohled. Pokud ale máte vy tedy někdy takový ten pocit, že vám dropne nějaký ten dobrý skin, tak můžete použít například tenhle ten booster double, který vám dá dva skiny za cenu jedné kejsky. Těch boosterů je tady docela dost, nemluvě o samotných kejskách, co je podle mě ale ještě víc úžasnější, je tato funkce základna, kde rozvíjíte svoje úseky takzvané, díky, že už teda získáváte například zdarma boostery, nebo zdarma kejsky, nebo zdarma goldy, za který si pak můžete koupit nějaký navíc kejsky. Já si jako myslím, že tohle je fakt jako něco velmi novýho a něco fakt zajímavého. Se vy určitě běžte podívat dolů do popisku, kde najdete i můj promokód Sigma, díky čemu už teda získáš 0,7 dolarů úplně zdarma, plus 15% depozit bonus a zkušební kejsku s boosterama takhle na zkoušku. Všechno tohle z toho s promokódem Sigma. Nicméně chlapáci, pojďme si říct trošku menší předhistorii Nika jako takovýho hráče a vlastně jak se vyvíjela jeho kariéra. Niko se v roce 2020 čerstvě připojil do týmu G2. Vyhrál pak pár turnajů v tomto roastru s JKSem nebo i s Huxim bez toho JKS. Například Katovice a Kolou. Dva obrovský prestižní šampionáty. Čer se pak teda podepsal někoho na místo Huxiho a Nexy. To si všechno myslím, že tak nějak už všichni víte. Nedávno se ale ukázalo prostě ze dne na den takhle, že Niko přejde nakonec do týmu Falcons, který jsou tým ze Saudské Arábie, která je právě známa tím, kolik platí svým hráčům. Dříve se tady nakonec taky spekulovalo, že právě zmiňovaný Niko a Monesi přejdou do tohoto týmu Falcons. Uběhla teda nějaká doba a po těch spekulacích se slehla zem, když tady náhle najednou se objevily další zvěsti a nějaký jakoby potvrzení od všech líkrů, že Niko nakonec takhle potvrdil prostě všechny ty spekulace, které byly dřív a už oficiálně teda podepsal kontrakt s tento týmem. Není to teda ještě nic oficiálního, jako pořád je to spekulace, nechci jako říkat, že to je oficiální, ale když vám tady prostě několik set prostě insiderů píše, že jako je to pravda, jo, tak jako asi to o něčem poukazuje, navíc jako člověk, který se fakt pohybuje v tom e-sportu, pohyboval se v několika týmech, bývalý analytik FaceCanu například taky potvrdil, že jako to je pravděpodobně pravda, protože tohle se prostě dít jen tak nemůže. Nicméně Niko se teda připojí na začátku roku 2025 po majoru v Šanghaji a uvidíme teda, jak to bude, ale spoustě lidem se mimochodem ten vlastně přechod Nika do Falcons absolutně nezamlouval a někdo říkal, že to je obrovská chyba a že si tím Niko zabije svou kariéru, protože logicky tým Falcons není zrovna ten nejlepší. Pojďme se podívat ale na HLTV a probrat, koho by Niko tady mohl tak nějak v tomto týmu nahradit. Navíc teda Niko nejde do Falcons jakoby jen tak zadarmo, Falcons totiž přišli za G2 k organizaci a nabídnuli vykoupení Nika z této organizace za neskutečných 1 milion dolarů, nebo takhle, až od 1 milionu dolarů do 1,2 milionu dolarů, takže ta pálka je fakt jako neskutečná a dlouho tady nebylo nic takhle obřího. Jak už jsem říkal, tak Niko se právě má připojit v lednu 2025 a Falcons mu nabídnuli 3letý kontrakt na 3 roky, takže ten tam pravděpodobně bude opravdu nadlouho. Analytici z celého světa prostě začali diskutovat o tom, jestli to byl fakt dobrý krok. A jako koukal jsem, že docela dost lidí, prostě těch analytiků, to nebrá tak negativně jako celá ta komunita. Například tady Spuň se vyjádřil tak, že Niko prostě hledá superstar tým, se kterým by mohl vyhrát konečně major, protože kdo neví, tak Niko pořád nemá major. A to je jakoby jedna z jeho hlavních jako cílů. A že Falcons vlastně právě jakoby byli ti, kteří to celý takhle prostě jakoby líknuli tohle tu informaci, jo? Protože oni vědí, jako, že přitáhnou jako nějakou tu pozornost k sobě do týmu. Že když podepíšete Nika, tak Niko nepůjde jen tak do nějakého týmu prostě jen tak, jako chápete, on prostě má v plánu pořád dál hrát dobře. Je docela dost ale blízký člověk a taky kamarád, prostě analytik Janko, taky sdělil svůj názor na tu situaci, že nejsou schopni dát ani pořádně 5% díško, na to, že prostě se stěžovat tady Nikovi, že nemá žádný morální principy nebo co, když jde hrát prostě do nějakého týmu za 100 000 euro, což jako by dává smysl, že jako ta komunita úplně to vzala strašně tragicky, takže je to divný.
zranění prostě. To je jedna z možná z pravděpodobných motivací Nika jít vůbec do Falcons, jako přestupat z G2 do Falcons byla právě jako výplata. Protože když držíte nějakýho hráče, jako je Niko takhle dlouho, tak jasně, že ten hráč prostě bude chtít víc a víc peněz, nebo prostě budete muset prostě navyšovat pořád víc kontrakt, protože v uvozovkách konkurenční organizace budou nabízet samozřejmě větší peníze. Tím pádem G2 teda už tady nemohli asi být schopni prostě platit takovejhle randál prostě Nikovi, takže mu nabídli menší kontrakt, ten asi teda pravděpodobně nechtěl nic menšího. Proč teda ale Falcons není zas tak špatná organizace? Pojďme si ještě shrnout pár bodů. No tak jo chlapáci, já mám tady tým Falcons, jak vidíte takhle všech pět hráčů plus teda trenera Zonika. Za první teda Katovice umístění, jo? Kdo si teda zapomněl, tak Falcons teda když jako představili organizaci Falcons, tak oni zrovna nehrají zas tak špatně. Jak se tady může podívat, jen Katovice 2024, slavný šampionát Donka, kde všechny zničil, tak právě Falcons jako jedna z mála týmů dostali do semifinále tohoto šampionátu. Sice ano, dostali totálně od Donka, jak vidíte tady 2-0, ale to umístění nebylo zas tak špatný, jo, i s tím týmem, jaký tam hrál, i s Borosem. Pak teda jakoby nic moc a tady už to zase začalo tak nějak růst, takže Falcons není úplně tak špatná organizace, jo, jako neberte to zase tak špatně, prostě to tier 1 kolektiv, který není úplně z těch nejsilnějších. Navíc orga jako taková, jako Falcons, teďkom právě na světovém šampionátu e-sportu se umístila právě na top 1 umístění všech organizací, které byly na tomto turnaji. Není to tady jenom CS, jsou to různý jako jiný kolektivní prostě soutěžení, jako je například, nevím, LOLko, Call of Duty, PUBG a prostě všechny jenom hry, které si dokážete představit, tak Falcons právě získali první místo se všech takhle her, takže organizace to asi bude víceméně schopná. Navíc prostě ty peníze, jako říkají sami za sebe, že můžou odkoupit ty nejlepší hráče, jak už to je například ve fotbale, tak je to tady i v našem e-sportu, jak to tady tak nějak bývá. Mimo toho, že tady ta organizace je docela dost schopná, tak si myslím, že jste všichni zapomněli na jeden z hlavních faktorů tohoto týmu, a to je trenér Zonik. Trenér Zonik, který vyhrál 5 major šampionátů jako trenér s týmem Astralis. Vyhrál teda 4 šampionáty major s týmem Astralis, jeden šampionát pak s budoucím týmem Vitality. Takže trenér to je podle mě docela dost slavný, ví, jak fungují prostě velmi dobrý týmy, jak prostě co máte udělat pro to, abyste měli dobrý tým. Sice ano, tady s Falconsem mu to teda moc nedaří, ale tak to si myslím, že je větší otázka na ty hráče, že proč jim to moc nejde a jestli tam je vůbec ta chemie. Takže zase ten hate bych trošku jakoby snížil a trošku bych se zkusil na tom vždycky zamyslet. Nicméně, komenta teda hodně spekulovala, že právě Niko půjde místo Madena, místo koho jiného by mohl jít, protože Maden právě hraje na těch pozicích, kde jakoby hraje Niko, ať už je to například Dust 2, Mirage, všechny ostatní mapy, které se momentálně hrajou, všude, kde hraje Maden, tak hraje Niko. Navíc dávalo by to asi největší smysl, kdyby šel Niko místo Madena, protože Sampaña se docela dost dobrý vypo. Otázka je, jestli je teda to top 1 tier vypo, který by prostě dokázal potáhnout svůj tým. Magisk, ten docela taky nehraje dost špatně, když se pojádáme na statistiku, tak jak vidíte 1,1 rating, je docela v pohodě. On je takový jakoby člověk, takový hráč, který prostě hraje dobře, pokud má dobrý tým, jakoby sám nedokáže potáhnout hry, ale prostě hraje dobře, dokud má dobrý tým. Duprých, ten je podle mě jako je člověk, kolem kterého můžete stavět jako celý tým, protože to je prostě jakoby veterán scény a ten byl na všech majorech prostě, který kdy byli v CSGO. A jako to je fakt docela zkušený to týpek, takže myslím si, že Dupri a Magic kolem těch jako může Falcon stavět celý tým. A Snapy to je takový velký otazník, protože kdykoliv jsou teda všelijaký někdy u Falcons a je vidět, že to není takový ten Snapy, který se jako ukázal v týmu Ants, jo, kde dokázali vyhrát například test ten šampionát, jak vidíte, IMDA 2023. Teď je to prostě nějaký jiný a komunita by si přála jako nějakou tu změnu tady i v Snapim. A právě jako spekuluje se, kam by teda mohl jít ten Niko, jako místo koho by vlastně teda mohl být. Jako. Takže tady se právě říká, že největší logický prostě smysl by byl, kdyby prostě Niko šel místo Madena. Takhle nějak by mohl vypadat ten tým. Teda jsou tam ještě nějaké jakoby zvěsti, že se možná bude dít ještě něco v tomto týmu, že budou ještě velký změny. Potvrzený v uvozovkách byl jako jenom jediný člověk, který zůstane v týmu, a to je právě ten zmiňovaný Magic, který právě hraje docela dost dobře, nebo jako docela dost nadprůměrně, jo, dejme tomu, nebudeme říkat, že dobře, hraje v pohodě, ty výsledky teda o tom moc nepovídají. Takže kdo ví, já se teda ještě upřímně myslím, že si nechá ještě Dupriho a Magisk prostě. A trenéra Zonika, protože Zonik to je prostě legenda, 5x major, kdyby nedokázal dotáhnout Astralis, že jo, všichni moc dobře víme, kdo je prostě Zonik, jaká je to legenda. Spekuluje se, že místo Snapyho by právě mohl jít ještě Shuhei, vlastně kapitán týmu Mouse. Ono jakoby se říká, že jako prostě Mouse jako je dobrý tým, mají fakt hodně dobrý celek, ale
nejsou nikdy schopní vyhrát jako nějaký fakt obrovský šampionát. Jo, vždycky byli teda schopní vyhrát jenom ESL Pro League, jako jde to, že jo, ale není to úplně to, co chcete. Takže jako říká se, že právě Falcons teď chtějí konečně postavit tu svoji kamo hvězdnou sestavu, takže právě Shuhei by byl tady fakt perfektní kandidát prostě odkoupení od Maus. Navíc Maus, organizace Maus by se docela dost podle mě šikly ty peníze, protože Falcons relativně jsou schopni zaplatit velký částky na to, jako tady prostě za Shuhei. No tak jo, doufám, že se vám ten japping líbil. Je to takový docela dost neobvyklý video na mém kanále, já teda moc takhle často nejapuju. Všem mi napište svůj názor mimochodem dolů do komentářů, ale ještě předtím si vlastně pojďme popovídat o budoucnosti G2. Co bude s organizací G2? Když se tedy otevřeme G2 organizaci, tak Niko tady už nebude. Mimochodem dá to teda tím pádem větší smysl, že když podepsali Nika, tak Maltz bude právě ten týpek, který tady bude jako ta hlavní hvězda v tomto týmu. On jakoby se docela dost hezky ukazuje, jo, ratingy na CDCD je přece jenom docela dost fajn, na to, že prostě teprve přišel do G2. Spekuluje se taky, že Hunter teda nakonec půjde pryč, když Niko teda přešel pryč, ještě dřív se právě říkal, že půjde místo Spinkse do Vitality. To nevím teda ještě, jestli teďkom bude platit, když vyhraje nakonec teda teďkom tu Cologne, ale uvidíme teda, co bude s Hunterem. A Monesi, no Monesi, to je docela dost velký otazník a já si myslím, že v nejbližší době pravděpodobně zjistíme, nebo ne v nejbližší době, já si myslím, že po majoru můžeme očekávat nějaký změny, jo, že uslyšíme Monesiho, že bude taky pravděpodobně někam přestupovat. Jeho největší sen teda vždycky byl tým Navi, to teda nevěděl, tak se divím, prostě asi nevěděl to, jest to video, příběh Monesiho, určitě se všichni běžte podívat, tak ale tam si nemyslím, že do Navi ho úplně vezmou, přeci jenom jak vidíte, tak Navi nejsou úplně rádi, když berou nějakého takového hráče z té země, takže to si myslím, že teďkom bude v nedohlednu. Možná by tam mohl být nějaký tým Cloud9, ale to si nemyslím. Uvidíme, co bude s Monesim, jako možností bude mít plno, je to přeci jenom Monesi, možná pojede s někým do Falcons nakonec. Tým G2 mimochodem teda zůstává Snacks a Malp. S těma dvouma bych se byl jistý. Hunter, Monesi, to vůbec nevím. To já si myslím, že oba dva půjdou pryč. To je dost velká otázka, možná i Taz půjde pryč, jako fakt nevím, jako je to fakt docela dost nečekaný takováhle změna. Takže jako jo, je to fakt crazy. Ještě jenom Daylikos od Beros a čauko.